Od roku 2008 sídlí Vanat v nově zrekonstruovaném areálu v centru Golčovaníkova. Probíhá zde kompletní proces od vývoje přes zkoušení, montáž až po závěrečné testování CNC pálicích strojů. Samozřejmostí prodejního a poprodejního servisu je i kompletní sortiment náhradních a spotřebních dílů. V 20. roce výročí založení firmy jsme se rozhodli tohle centrum termického dělení otevřít pro veřejnost. Takže si kdykoliv můžete domluvit návštěvu. Vývojové oddělení vlastně zaštiťuje úplně všechno. Od návrhu, konstrukci a výkresu dokumentaci, tak i elektrokonstruktéry a vývoj softwaru a i testovací techniky. Program SolidWorks používáme pro tvorbu dílů, z kterých potom skládáme stroje. Nejdřív se vlastně navrhne celý díl, který se potom vkládá do sestav, z ní se potom vytvoří výkres, který se předává kooperaci na výrobu. Tyto díly se poté vkládají do sestav celku strojů, kde vlastně vidíme, jak ty součástky na sebe pasují. A poté se z těch strojů dají dělat i vlastně celé plány pracoviště, které potom vidí náš zákazník. Software pro naše stroje vzniká tady ve Vanadu ve spolupráci s techniky a programátory z BAR. Firma BAR je celosvětová výrobce hardwaru pro veškerý možný představitelný aplikace. Tyto komponenty jsou vyráběny v 10 000 až 100 000 sériích ročně, což zabezpečuje vysokou míru kvality. Tím, že firma Vanad přešla ze systému MEFI na systém BAR, se nám objevila možnost zabudovat do toho systému filtry a různé nastavení, které nám umožňují konkurovat pracovištím, které jsou vybaveny plazmovými zdroji úplně ty nejnovější generace. To je, myslím, krok, který zákazníci kvitují a ušetřejí na zdrojích a vlastně ta kvalita ty práce, když se na ní koukneme, tak je srovnatelná, i když použijeme zdroje, které jsou daleko dražší. Software nejenom s tím strojem pohybuje, ale vlastně i má funkci vizualizace, to znamená zpřístupňuje ovládání stroje obsluze. Chtěl bych vám ukázat možnosti dálkového řízení stroje Compact pomocí například tabletu. Operátor si může zvolit technologickou tabulku, může si zvolit a vybrat technologický plán a jakmile má stroj nastavený a připravený pálení, může spustit pálení už z místa operátora. Laserového dělení materiálu týče, vyznačuje se vysokou přesností, vysokou účinností a úzkou řeznou spárou. Tak tady máme výpalek složky materiál 8 mm, řezaný kyslíkem. Vidíme na něm, že hrany jsou krásně kolmý a ostrý. Tudíž není potřeba výrobek dále obrábět a může se použít jako hotová součást. Já vám ukážu, jak probíhá kontrola výpalku. Na začátku je vstup požadovaného výrobku a porovnává se s výsledkem na stroji. Kontrolují se rozměry, kontroluje se kvalita řezu a kontroluje se kvalita kontur. Teď si můžete podívat na skutečnou velikost výpalku, která je 11,5 mm. Je to nekonečná práce, která se pořád opakuje. S každou novou funkcí následuje série školení. Dnes tady ve Velké Meziříči končíme právě školení a dnešní den se pracoviště bude předávat. Dnes ještě si vyzkoušíme a provedeme takové nějaké závěreční testy toho, co se naučili a já zkontroluji opravdu, jestli to dělají bez chyb. V tom pálení nezapomeneme používat ochranné pracovní pomůcky, to znamená brýle, zbytečně do toho nekoukat.
stroj Suprema je vlastně taková nastupující generace základního typu Arena. Má kvalitnější pohony, je to daleko stabilnější stroj, než byl stroj Arena. První Miroslavská stroj 1 v současné době vyrábí nerezové příruby. Pro tuto výrobu samozřejmě potřebujeme palicí stroje s plazmou. Stroj Vanad Proxima jsme pořídili především z důvodu snížení manipulačních časů. Dosáhneme v podstatě nepřetržitého pálení a díky této změně budeme schopni do týdne pálit veškeré přijaté zakázky a tím snížíme dodací termíny. Takže jsme se rozhodli zrealizovat tuto inovaci s firmou Vanad. Nacházíme se ve firmě Plazmatech Systems v Novém městě na Moravě. Tento stroj se jmenuje Vanad Booster a je osazený kyslíkovou a plazmovou technologií pro řezání výpalků. Všechny stroje Vanad, na kterých jsem zatím pracoval, tak měly krásné ovládání, pěkně se s nimi dělalo a výpalky z toho padají nádherný, takže spokojenost. Ten výrobek může se vyrábět ještě dlouho. Bude to práce pro hodně lidí, nejenom pro moje děti. Člověk se snaží to dělat poctivě kvůli tomu, aby ten stroj byl jakoby spolehlivý. Dlouhodobě, aby ten zákazník byl zase spokojený. Táta vlastně dělá všechny ty prototypy. Je to taková dobrá konzultace, že vlastně i doma to vlastně konzultujeme, ty stroje. Sice by se nemělo, že brát se práce domů, ale... Dokonce se i o tom kolikrát pohádáme a máma nám nadává, že o ničem jiném neumím mluvit, než o Vanadu.